byl problém stát, vole. Na těch chovanách. Tak budeš marodit na 14 dní, vole. Nebo budeš marodit do toho určitého data, ne? Aspoň minimálně. Máš to. To není tvoje starost, jestli tam někoho mají nebo ne, vole. To je starost firmy, ne tvoje. Tady budeš mít slušný peníze, vole, jako... To máš ofíko všechno, vole. Víš, kolik zabereš, vole, já ti to řeknu rovnou, vole. Zabereš 12,5 litru, vole. To je tak na maximálka, co můžeš dostat. Při tvých hrubý lidě to dostaneš, vole. Teď sám, když on to marodil, vole, tyhle ty peníze měl, vole. To říkal. To máš zase měsíc, jo. Kdybys marodil, vole, 10 dní, 14 dní, vole, tak jako se finančně nepoložíš, to je úplně jedno, vole. Protože svině tohle pěkný auto. Kde je pěkný auta? Super Gapolo točí. Ty jsi ještě dneska nevyfotil ani nenavočil, veď?